spoluzakladatel finančně poradenské společnosti Partners a dnes poměrně aktivní investor Petr Borkovec. Dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi na začátek, já jsem měl vždycky za to, že když člověk vstupuje do finančního poradenství, tak tam jde s tím, že si do svých 30, možná 40 let vybuduje, řekněme, nějaký pasivní příjem, ve 40 odejde do předčasného důchodu a bude na pláži, bude si užívat života. A vy kromě toho, že vlastně v té společnosti ještě stále jste, tak jste si přidal ještě další biznis v podobě aktivního investování do projektů, do firm, kde se stala chyba? Myslím, že chyba se nestala nikdy. Já jsem s tím do biznesu vlastně finančního poradenství nikdy nešel. Já jsem šel prostě dělat finanční poradenství, protože ta profese se mě líbila, dávala mi smysl. Finance jsem učil, kromě toho, že jsem je teda studoval, tak jsem je učil. Dělal jsem v tom i nějakou vědeckou činnost, přišlo mi, že kdo jiný by to měl dělat. Samozřejmě ta realita pak byla jiná, ta praxe obchodní a ta praxe finančně poradenská jiná než ta teorie finanční. Ale nešel jsem do toho s tím, že budu získávat nějaký pasivní příjem, šel jsem do toho s tím, že radit klientům ve financích mi přijde jako skvělý nápad, že super je, když jsem chodil s tou taškou, že vnímám 12 finančních institucí na začátku, banka má jenom jednu finanční instituci a možná nějaký dceřiný společnosti, které tehdy se na ně pořádně neměly. A já jsem viděl, že vlastně umím víc než ta banka těm klientům pomoci. A pak jsem měl takovou tu idealistickou představu, že mám prostě ten svůj klientský kmen, kde mám prostě spoustu skvělých skladatelských vazeb, lidí s lidmi, o kterým se starám o finance. To je to, co jsem v tom na začátku viděl. Pak jsem v tom samozřejmě uviděl i tu možnost té expanze a budování biznesu a růstu. Ještě jsem si neměl spočítat, jak ten trh je velký a jaký vlastně jako, jaký potenciál, jaký neomezený hranice růstu vlastně jako tam v tom biznesu jsou. Ani jsem si nevážil toho, že vlastně si ní nezadlužuju, nemusím sáhnout nějaký investor, já můžu budovat podnikání. A já jsem jako k pojmu pasivní příjem nikdy nenašel cestu. Já vlastně tenhle souslovy nesnáším, protože to je blbost, pasivní a příjem. To je hloupost. Být pasivní a mít příjem, nevím. Možná ve finanční poradenství, tam to dám ještě moc peněz. Jo. No a vy jste tady, jak už jsem to nakousil, vy jste se pustil poměrně aktivně do investování a založil jste Brno Investment Group. Jak tam to aktuálně vypadá? Proč jste se do toho vlastně pustil? To vzniklo tak, že úplně prvotní myšlenka Brno Investment Group byla, že jsme skutečně po, já nevím, 8 letech podnikání, jsme viděli, že už jsme se dostali do fáze, kdy už jsme všechno nevraceli zpátky. Mě vlastně finanční poradenství, budování podnikání ve finančním poradenství je skvělý, co mi si člověk zadlužuje a může růst podle toho, kolik energie do toho vloží a kolik peněz do toho vrátí. A my vlastně, teď myslím já a můj tým, jsme všechno, co jsme viděli, jsme vraceli zpátky do toho biznesu. A nemuseli jsme si nic půjčovat, nekupovali jsme žádné sklady, obchody a podobně. Ale po nějaké době jsme se dostali do fáze, kdy už to vypadalo, že bychom nemuseli všechno utratit za kanceláře a za klientský centra a za motivačky, hlavně jsme utratili strašnou spoustu peněz na různých cestách a tripech a akcích a teda, ale taky v systémech. Takže nám něco zbývalo a já jsem si říkal, teď oni se mě vrhnou do nějakého dalšího podnikání, budou něco dělat, tak jsem říkal, vytvořím platformu, kde budeme dělat projekty. Nazvali jsme to Brno Investment Group, šli jsme do toho tehdy vlastně já a 8 mých nějakých parťáků, ale vlastně ukázalo se to, že to nesmysl, na to nemáme čas, že nemáme ani zkušenosti a že 9 lidí je fakt hodně, že když už jsme něco našli, jsme se nebyli schopni vlastně pořádně ani dohodnout. A takže vlastně ta platforma zůstala úplně prázdná, nic se v ní nedělo a po nějaké době, ale zůstalo to, že já jsem vlastně byl schopen vydělávat víc peněz a já u mě se peníze neohřel, já nevím, čím to je, protože já jako kumulování peněz vlastně neuznávám, protože co s nima, dětem je za stolik dát nechci, těm musí zajistit nějaký super vzdělání, asi nějakou praxi třeba nejdřív ve skladu v kuchyni a pak Partners a asi jako třeba nějaký byt, ale vlastně nechci jim to jako předávat, pokud se z nich nevyklube něco, chci dělat brutální karetu, anebo opravdu jako budou, že budou třeba mít šlépy, tak pak se to třeba budou moct odpracovat a zasloužit si to, ale jinak jim jako nechci, aby něco zvěděli. Takže pak co s těma penězma na účtě? Věřím tomu, že se vždycky dokážu nějak uživit, takže na začátku samozřejmě jsem, když už jsem měl těch peněz víc, tak samozřejmě si člověk pořídí takové ty statky, typu, že se člověk pořídí barák a nějaký jedno, dvě, tři auta.
a těch aut nemůžete mít 50, no můžete, ale co s nima, je to nesmysl, je v tom ještě starosti. Nemám rád investice typu do nemovitostí, mně přijde, že to vlastně generuje ještě starosti, takže jsem měl samozřejmě, já mám všechny možné typy finanční investic, ale baví mě tvořit věci, já jsem s nimi na stavebnice, baví mě tvořit věci, baví mě podnikat s lidmi, kteří mají nějaké vize, představy, mají nějaké sny, takže jsem si řekl, budu investovat do těch startupů, anebo tady se tomu neříkalo startupy, a prostě do nějakých malých firm, do projektů, tady budu pomáhat zkušenostma, vytvořím nějaký menší tým lidí, který jim tomu, budou tomu dávat nějakou přidanou hodnotu. A já jsem to nikdy nechtěl být pasivní investor, typu dám někam peníze a pak sleduji, jestli to zhodnocuje, nezhodnocuje, mě baví být u těch věcí. A takže to jsem chtěl, vlastně Brno Investment Group nevzniklo na to, aby byl nějaký venture investor, ale jako někdo, kdo vymýšlí projekty a najde na to správně lidi, anebo narazí na lidi, kteří mají zajímavou myšlenku a pomůže jí s ní a vstoupí do toho investiční a pak s nima spolu podniká. To byla ta první myšlenka. Samozřejmě dneska je to už úplně někde jinde, ale tak to bylo tehdy.